Pustíme písničku, nebo? Takže jsme všichni nachystáni. Takže jdeme do toho. Můžete začít. Poprosím patrona Darka, aby posunul. Tak, balón, dobře. Poprosím naše patrony, aby umožnili Angela písnu. Jo? Dáme děti sportovat. Dobře.
tady jednoho účastníka, pojď za mnou, vesnice. Můžeš nám říct, jak se jmenuješ? Adam. Adam, a odkud jsi? Zolšan. Ty jsi Zolšan, mateřské školky Zolšan? No výborně. A maluješ tady to dnešní dopoledne? Jo. A myslíš, že budeš hrát fotbal? Jo. Určitě? Jo. Slíbíš to? Jo. No to je vynikající. Tak, a budeš sportovat. Já chci. No určitě za chvíli se dostaneš na druhé. Já chci. A máme, blíží se nám závěr. A máme tu výměnu. Abyste si děti vzali k sobě a udělali si takový rozestupy mezi sebou. A představitelé klubu, pan Fiala, pan Havlíček, pan Košťál, chtěl jsem říct něco jiného. Samozřejmě pan Havlíček, Oni vám předají. Jo, prosím, paní učitelky, rozdělte si ty, abyste byli o trošičku od sebe ty třídy. Pojďme blíž k sobě. Takže ještě jednou mi dovolte vám všem poděkovat, jak tělovýchovné jednotě Tatranu Rousinov, tak fotbalové asociaci České republiky, i vám, paní učitelkám a především vám dětem. Je to neuvěřitelné, ale dnes přesně se tady sešlo vás 200. Žádný 199, ani 202, ale přesně 200. A teďka pro velký úspěch pan kameraman si přeje, aby jsme zopakovali ten náš boxy. Jsme nachystaní? Takže jdeme na to. Takže fotbalu 3krát. Výborně, takže naposledy vám děkuji. Kdo neměl párek v rohlíku a občerstvení, tak si tady chvílečku počkat.